Josefa Vtorka, který bude hovořit na téma masová média a oslovování souhlasu, aneb kdo a jak řídí naše osudy s naším souhlasem. A jinak jsem především rád, protože to byla moje největší úzkost, že jsme se sem jakžtaž vešli a z toho důvodu jsem ani nadměrně tento seminář nepropagoval. A vnímejme to především jako veřejné nahrávání, protože chceme s těmi semináři seznámit nejenom Pražáky, ale i širší veřejnost zájemců. Takže prosím, že to... Děkuji za slovo. Dobrý den. Dámy a pánové, děkuji za pozvání organizátorů. Dovolte, abych se velmi stručně představil. Jak už zaznělo, mé jméno je Josef Vtorek. Svého času jsem se představoval zejména televizním divákům jako Joža Vtorek. Je to dáno tím, že jsem skutečně Čekoslovák, můj otec pochází ze Slovenska, takže byl na tom, že musí být Josef Sezel. Je to trošku problém, protože když mi chcete napsat maila a napíšete Josef Sezel, tak mi to nikdy nedojde. Nicméně to Joža bylo fajn, protože si mě spoustu lidí pamatovali právě proto, že jsem se hlásil jako Joža Vtorek TV Nova, později jako Joža Vtorek Česká televize. Je to dávno, co jsem pracoval v médiích. Já jsem v blahé paměti vystudoval ve Spojených státech obor, který se tehdy jmenoval mediální ekologie, media ecology. Takže ten název možná mediální ekologie, jakoby zní to slibně, zní to i poměrně progresivně, myslím, že i studium bylo zajímavé, progresivní, a já jsem se po takové oklice v rámci mediální praxe problematice médií, mediální ekologie, problematice ovlivňování mínění, public relations, propagandy zase vrátil. Tohle je v podstatě první moje nekomerční přednáška. A jsem samozřejmě rád, že je tady spousta lidí, kteří se chtějí dozvědět něco o problematice osnování souhlasu. To slovo souhlas je možná důležitější než ten vlastní nadpis masová média. Co to znamená souhlas? A v praxi mediální komunikace, chcete-li mediální manipulace, je to slovo souhlas klíčová kategorie. To je cíl veškerého ovlivňování mínění. Masová média jsou primárně ústředním komunikačním kanálem, ústředním médiem pro ovlivňování mínění a formování souhlasu. Takže jak ta naše debata, moje přednáška, která může být interaktivní, to znamená, že pokud budete mít potřebu se i v průběhu mého výkladu na něco zeptat, já samozřejmě váš dotaz rád uvítám a rád vás nějakým způsobem zapojím do té debaty. Jak by to mohlo probíhat? Říkám mohlo, protože jak jsem tady mluvil se svou bývalou studentkou, že v podstatě ještě nevím přesně, o čem to bude, protože těch možností, jak k tématu přistupovat, je spoustu. Já se nikdy nebráním, řekl bych, jisté variabilitě, či řekl bych možná dokonce takovému přístupu až možná nahodilému. V první řadě nějakým způsobem vás seznámím s kategorií masových médií, tedy co jsou to masová média, a zejména lidé, kteří jsou spojeni s masovými médii. My se skrze takové základní teoretické modely fungování médií dostaneme k širší praxi zájmu těch, kteří jsou s fungováním masových médií úzce spojeni. No a v neposlední řadě bychom si také měli, či mohli říct si něco o tom, jakým způsobem ovlivňovat mínění, jak ovlivňovat a nenechat se zmanipulovat. Když jsem se bavil o své minulé praxi, mediální praxi, já jsem posléze, když jsem skončil v médiích, začal působit jako medialektor, no a také jsem začal učit předmět, který se jmenuje Public Relations. To je velmi dneska populární termín, ale řekl bych, že nebudem si říct, 90% populace má problém s tím, co toto public relations vlastně znamená. Za mě, než se zeptám, je tady někdo, kdo ten termín ještě v životě neslyšel, public relations, český ekvivalent se příliš nepoužívá. Propaganda. Řekl se to úplně perfektně, akorát se to nesmí říkat, protože když to řeknete, tak všichni dostanou strach a utečou. Takže proto se pracuje s jinými termíny. Public relations je v podstatě praxe ovlivňování mínění s cílem dosažení souhlasu.
Masová média jsou klíčovým komunikačním kanálem. Specialisté public relations, seteli propagandisté, musí rozumět médiím, musí se v jejich problematice fungování médií velmi dobře orientovat právě proto, aby mohli užívat ovlivňování mínění, formování souhlasu. Takže ono slovo souhlas, které tady mnohokrát padlo, řekl bych klíčovou kategorii a nikdy ho nebude dosti. Takže ještě poslední poznámka k tomu, o čem se mohu podělit. Já když jsem začínal učit právě předmět, který se jmenuje Public Relations, tak jsem narážel na to, že podle mého těch titulů, který se zabývají problematikou takzvaného PR, Public Relations, příliš mnoho nebylo, takže jsem svého času napsal knížku, která se jmenuje Public Relations jako ovlivňování mínění. A řekl bych, že se daří, protože minulý týden vyšlo její třetí vydání. Takže v poměrně malém českém prostředí, na poměrně malém trhu, si svoje čtenáře našla. No a v podstatě měl jsem takovou potřebu se vyjádřit ještě na rámec oficiální debaty a tím produktem byla knižka, která se jmenuje Public Relations a politika. A právě její podtitul, kdo a jak řídí naše osoby s naším souhlasem, je také podtitulem té dnešní přednášky, která primárně v rámci svého základního názvu zve na problematiku fungování médií. Tak, a já se teďka dostanu k médiím jako takovým. Já jsem teďka zrovna poslouchal přednášku jednoho velmi váženého akademika, Jan Keller, a nejenom akademika, velmi angažovaného člověka, on říkal, média zařídí, že vás nikdo nebude poslouchat, je to trošku jednoduše možná parafrázuju, média. Otázka je, co jsou to ta média, co spousta lidí, která mluví o médiích, případně novinářích, tím má na mysli. Samozřejmě média jsou instituce, ale za nimi stojí konkrétní lidé. Nejsou to jenom nutně redaktoři, my se většinou vždycky soustředíme na novináře, případně editory, případně šéfredaktoři, jsou to samozřejmě také vlastníci těch konkrétních médií, jsou to ti, kteří zadávají do médií inzerci, takzvaní inzerenti a také už zmínění PRisté, či chcete-li specialisté PR. To jsou všechno lidé, kteří nějakým způsobem mají s fungováním médií co dočinění. A titíž lidé zásadním způsobem také ovlivňují to, co se nakonec my jako běžní konzumenti, diváci, posluchači, čtenáři dozvíme o světě kolem nás. Tak, já jsem říkal, že díky médiím se dozvíme něco o světě kolem nás. Je celé evidentní, že takzvaná mediální reprezentace reality, v lidově řečeno to, jakým způsobem média referují o světě kolem nás, není a ze své podstatě ani nemůže být skutečným záznamem nebo zprostředkováním společenské skutečnosti. Už prostě proto, že každý z nás vnímá skutečnost svým specifickým způsobem na základě svojí osobní zkušenosti, na základě svých ideologických preferencí, estetických a tak dále. Takže chtít po médiích, aby skutečně věrně zprostředkovávali realitu, je, řekl bych, dost dobře nemožné. Přesto velmi častá kritika kritického publika vůči médiím je na místě, a to nejenom v případě České republiky, ale obecně v případě médií, pokud se soustředím na společnosti takzvaného rozvinutého či vyspělého světa, na společnosti, kde se jako společenské zřízení uplatňuje to, čemu se říká, nebo já tomu říkám, pozdní kapitalismus. Já bych se teďka dovolil nějakým způsobem v základním náčrtu představit všechny okolnosti, které nějakým způsobem spolu rozhodují o tom výsledném mediálním výstupu. O tom, na co se ve finále díváme v televizi, to, co čteme v novinách a tak podobně. Takže je evidentní, že ten mediální obsah, ať je to celovečerní film, ať je to televizní reportáž, zpravodajská či publicistická, vzniká v redakci masového média. Takže redakce. V tomto smyslu se bavíme a musíme bavit o redaktorech, abych to zjednodušil, především novináři. Budu se soustředit primárně na výkladní skříň většiny médií a to jsou redakce zpravodajství, případně redakce publicistiky. Věřím, že si kladete otázku,
proč média referují o některých skutečnostech, naopak proč o jiných mlčí, proč, když už o něčem konkrétním referují, záměrně se momentálně nekonkrétní, referují způsobem, jakým o tom referují, jakým o tom podávají výklad. Samozřejmě těch možností vysvětlení je spousty. Většinou se jedná o kombinaci různých faktorů, které já tady té základní rovině záhy nastíním. Co je důležité pro fungování redakce? Redaktoři, reportéři by měli dodržovat něco, čemu se říká novinářská objektivita. To slovo známe všichni, velmi často ho používáme, řekl bych, že ho přímo nadužíváme a velmi často také zjišťuji, že spousta lidí, většinou si lidé pod termínem objektivita představují každý něco úplně jiného. Je to velmi časté, často to můžeme zaznamenat, nebo můžete zaznamenat i u politiků, kteří říkají, že to je neobjektivní. A nejenom politici, spousta lidí z různých oborů říká, jeho přístup je neobjektivní, to je nefér, to je neobjektivní. Co to ta objektivita je? Samozřejmě spousta lidí si pod tím nejčastěji představuje něco jako jakousi, řekl bych, nevyváženost přístupu k tomu konkrétnímu tématu. Že jeden člověk má třeba větší prostor pro vyjádření svého názoru než jiný. Ano, i to je součástí té takzvané objektivity. A pokud to nějakým způsobem chybí, pokud zaznívá jenom jeden hlas, lze říci, že takový přístup je neobjektivní. Ovšem to není všechno, co se k objektivitě jako velmi důležité kategorie fungování redakce libovolného masového média dá říci. Je třeba rozlišovat dvě objektivity. Ta jedna, to je filozofický ideál. Já tvrdím, že objektivita jako filozofický ideál je něco, čemu se můžeme přibližovat, ale nikdy toho nemůžeme dosáhnout. Jednoduše proto, i kdybych měl někoho třeba hodně rád a říkal si sakra, jsem neobjektivní, protože ho mám rád, mám tendenci mu nadržovat, ne, musím se krotit, budu přísný. V případě samozřejmě zase nemůžu být objektivní, protože ho si toho dotyčného poškuzuji právě proto, že hodně chci více než od ostatních. Takže proto říkám, že je to jakýsi filozofický ideál. Ale to můžu uplatňovat i v běžné společenské praxi. V rámci mediální komunikace, v rámci fungování redakce, v rámci profesních konvencí a etiky rozlišujeme něco, čemu se říká takzvaná žurnalistická nebo formální objektivita. Co tam patří? Já už jsem tady říkal něco o vyváženosti, tedy nestrannost a vyváženost. Citace zdroje. Vždycky bych měl uvést, z jakého zdroje ta informace pochází. Jak mi řekl, jak prohlásil předseda vlády České republiky, jak řekl Jaroslav Novotný, ředitel Spolchemy Praha a tak dále. To je citace, to je konkrétní autority, citace zdroje. No a samozřejmě v neposlední řadě by součástí formální objektivity mělo být vedle nestrannosti a vyváženosti, ještě patří tam minimálně ještě jeden parametr, schválně, jestli na něj přijdete. Nestrannost, vyváženost, citace zdroje. Nikoho to nenapadá? Ano? Nevím. Nevíte. Výborně. Tak zpět. Já bych tam dal ještě objektivita, pravdu. To je ta objektivita, to je, prosím. Tak ještě bych tam dal pravdu. Pravdu, ne, nesouhlasím. Že pravda není absolutní, tak možná, že by tam trošku ty pravdy mohlo být. Já bych se s tou pravdou, já bych právě vůbec nepracoval, já se mu záměrně vyhýbám, protože moje košile je krásná, to je moje pravda, že jo. A vy se mnou nemusíte souhlasit, že máte pravdu. A oba dva nakonec máme pravdu, takže pravda je velmi problematický máte termín. Máte pravdu, já mám lepší košile. Jo, nesouhlasím, ale to je přesně s tou pravdou, pardon. To je určitě to přímo nespadá. No, otázka, jestli to přímo spadá do té takzvané žurnalistické objektivity. Faktem je to velmi častým jevem. Já se k tomu dostanu, proč se to stává. Samozřejmě v tom případě, já myslím, že většinou se na tom shodneme, je to takzvaný ideologický filtr. Prostě se to z nějakého důvodu nehodí, ale o tom ještě bude řeči. No ještě, když o tom pak budete mluvit, tak nezapomeňte mi říct, když je vlastníkem veřejnoprávní, třeba televize, jo, co by nám tam měli říkat. Teď já tady mám pak praktický příklad, až mi skočíte přednášku. Já tady prakticky přednesu, čím se občané jako postali jsme to do televize, jestli to funguje. Určitě, já myslím, že na to dojde řeči. No a poslední, na co jsem se ptal v rámci té formální objektivity,
je jasné udělení zprávy a komentáře. Laicky řečeno, znamená, že by v reportáži třeba České televize neměl zaznívat názor toho redaktora. Bohužel se to děje, není to správné, není to profesionální, to, že se to děje, normální, já jsem to taky dělal, ono se mi říká ideologické kódování, všichni kódují, a kdo nekóduje, tak už je nebo to neví, ale problém je, když je to poznat, mě to třeba uráží z profesionálních důvodů, když už manipuluji, tak bych to měl dělat tak, aby to nebylo poznat. A bohužel nejenom v redakcích těch veřejnoprávních médií můžeme velmi často vidět, že se nám tam dostává názor toho redaktora. A není to jenom ta estetika, moje košile je krásná, ale bohužel je to i to, čemu se říká právě to ideologické kodování, o čemž předpokládám bude řešit nejenom v rámci výkladu, ale potom i v rámci očekávané debaty. Takže to je ta konvence etika, novinářská objektivita. Při běžným listováním, denním tiskem, protože to je takový nesnadnější médium, s kterým se dá pracovat, velmi snadno najdete, že tyto formální požadavky kladené na novináře nejsou mnoha redaktory i redakcemi nějakým způsobem dodržovány. Je to poměrně snadno dohledatelné, snadno průkazné, ale řekl bych to tak asi všechno, co se s tím momentálně dá dělat. V podstatě řekl bych, že ti zkušenější redaktoři jsou schopní se za tou formální objektivitou dobře schovat. Takže co to je poslední poznámka k té formální objektivitě? Objektivita může být vnímána, novinářská objektivita, jako snaha o maximálně věrnou reprezentaci reality. To je ta pravda, jak říkáte. Já raději říkám reprezentace reality. Snaha o věrnou reprezentaci reality. V horším případě, nebo v horším, řekl bych, v pochopitelném případě o objektivitě se mluví jako o jakémsi strategickém rituálu redaktorů a redakcí, který je má ochránit před kritikou zvenčí, případně vlastními omyly. Vždycky můžu říci, když jsem jako redaktor napaden, že můj přístup byl takzvaně neobjektivní, neférový, ale vždyť jsem vás citoval, vždyť tam zazněly i názory vašich oponentů, a můj názor tam samozřejmě nebyl, protože já jsem se nějakým způsobem toho vyvaroval. Samozřejmě můj názor jako redaktora v libovolné reportáži vždycky může zaznít a řekl bych i zaznívá, to i lidsky pochopitelné. Já sám se hlásím k tomu, že jsem, jak se říká, kódoval, když jsem dělal v TV Nova, no to koncem 90. let. Mojí výhodou, a naší výhodou redaktorů tehdy zahraničního zpravodajství TV Nova bylo, že v TV Nova nikoho nezajímalo zahraniční zpravodajství. Tudíž jsme měli poměrně velkou volnost, že Nova jako taková se vždycky zaměřuje především na nováky, to znamená na diváky, které zajímá, co se děje doma, případně, jak se říká, za humny. A tehdy, v roce 99, víte, co se dělo v mezinárodní politice na jaře 1999? Bombardování Jugoslávie. Ano, výborně, bombardování Jugoslávie a několik týdnů předtím, možná dnů, jsme také slavně vstoupili do NATO. Že jo, výborně. Takže to byly významné události, byl to poměrně velký šok. Já říkám šok, který nebyl veřejně artikulovaný a který každý jaksi prožíval v bezpečí svých domů, svých domácností. A já se zcela otevřeně hlásím k tomu, že já jsem s válkou proti Jugoslávii nesouhlasil a tak jsem se také vyjadřoval v rámci té povinné objektivity. Jak se kóduje, aby na vás nikdo jaksi nemohl, abyste si aspoň v mezích možností mohli říci své. No v podstatě můžete jako televizní redaktor vybírat takové obrazy, které dostáváte v rámci zahraničních výměn a které velmi dobře dokumentují hrůzy války. Problém byl, že jsem se domníval, že moje poselství je zcela evidentní, že každý přece musí pochopit, co kóduji, co vysílám, a moje rodiče říkají, no nás to jako kolegové, jak to jako na té nově myslíte, protože to je tak neutrální. Já říkám, pane bože, neutrální, já dělám, co můžu, abych jasně prodal to, že válka je špatná. Takže, jak říkám, každý to vnímá jinak. Faktem je, že vedení TV Nova si nás zvalo na kobereček a museli jsme vysvětlovat, proč jste použili tyhle obrázky, proč jsou tam ti mrtví civilisté, proč tam není letadlo. Nicméně, přestože jsme jaksi vysvětlili, že jsme se domnívali, takže tu situaci jsme, řekl bych, jako redaktoři tehdejšího zahraničního vysílání ustáli,
ale to je příklad jakéhosi kodování ideologického nad rámec povinné objektivity, který je všem přijatelný, řekl bych, jak se říká, neprůstřelný. Tam poslední příklad v rámci té povinné objektivity, zase z období války proti Jugoslávii. Nevím, jestli ten rozdíl cítíte, já ho tam teda cítil, jak říkám, spousta lidí ho nevnímala. Když řeknu, jugoslávští vojáci střídali proti letounům NATO. Příslušníci protivzdušné obrany armády Svazové republiky Jugoslávie. Co tam cítíte? Máte pocit, že v tom druhém případě ten redaktor má potřebu něco sdělit? Něco víc? Já jo, ale spousta lidí si toho nevšimla. Je to celkem běžné, nicméně, jak říkám, vedení si toho všimlo. Nic se nám nestalo, ale bylo nám řečeno ubrat. A jako vzpomínám na Tavernová, líbilo se mi tam, měl jsem to tam rád a jsem určitě rád za tu zkušenost, kterou jsem mohl tehdy učinit. Takže když jsme tam měli obrázky mrtvých, hodně na palmu, tak jsme to nesměli jak si pouštět do éteru, protože to vypadalo jako Vietnam. Ten Vietnam je docela zajímavý, protože Vietnamu se bojí i naši editoři, šéfredaktoři, kolik let po skončení války ve Vietnamu. Ten Vietnam je poměrně důležitý pro jaksi ovlivňování veřejného mínění a je to takový lakmusový papírek citlivosti veřejnosti. Takže toliko k tomu ideologickému kodování v rámci povinné formální objektivity. Samozřejmě tady zaznělo, že požadavky vlastníka jsou poměrně důležité pro fungování redakce. Požadavky vlastníka v případě soukromého média jsou úzce provázány s personální politikou, což je samozřejmě taky možná částečně odpověď na to, proč některé reportáže vyznívají tak, jak vyznívají, proč jsou zveřejňovány určité skutečnosti a ne a naopak zcela opomíjeny. Těch příkladů, každý z nás určitě učinil spoustu příkladů, kdy se strašně divil, proč se něco v televizi nevysílalo, a naopak, proč se tam vysílalo něco, co zdá se nemá nějaký zásadní společenský význam. Záměrně jsem zase velmi obecný, a to protože těch příkladů by mohly být stovky, možná tisíce. Ze současnosti i z nedávné minulosti. Personální politika, to se říká, že v některých zemích novinářem se může stát jenom absolvent příslušného vysokoškolského studia v prostředí České republiky a celého euroatlantického společenství. Označení novinář není právně chráněno, takže novinářem v podstatě může být kdokoliv. Já dokonce tvrdím, že novinářem je bloger, který pravidelně publikuje na svém webu a má jakési publikum. Takže faktem je, že v České republice se novinářem v podstatě může stát kdokoliv a ta kvalifikace může být různá. Není to nutně vázáno na nějaké širší akademické vzdělání. Já dokonce mám pocit, že třeba když jsem tady uváděl případ TV Nova, tak v konce 90. let těch redaktorů, kteří měli formální žurnalistické vzdělání, tam bylo možná 10-15%. Většinou to byli vysokoškoláci, ale studovali historii, geologii a takové další obory, což vůbec nevadí, no, pak řekl bych, že to někdy může být možná i lepší. Tak, ale abychom se dostali k těm veškerým vlivům, které nějakým způsobem, nebo těm základním vlivům, které nějakým způsobem ovlivňují ten výsledný mediální výstup. Celá legitimním vlivem či tlakem jsou takzvané politické tlaky nebo vlivy. Sem patří cenzura, přijímání zákonů jako legislativní regulace a samozřejmě také lobbying. Ano, všichni říkali, cenzura je přece podle listiny nepřípustná. Ta cenzura samozřejmě v našem prostředí přichází na mysl zejména v případech nějakého mimořádného stavu, mimořádné situace. Faktem je, že velkou cenzurou trpí sami reportéři, redaktoři, říká se tomu takzvaně autocenzura. A skutečně každý redaktor si velmi dobře rozmyslí, jestli nějakou informaci zveřejní, když by rád, protože v podstatě, kdyby tak učinil, tak by možná už příště tu příležitost referovat o některých záležitostech nedostal. Významným dalším externím vlivem jsou takové vlivy ekonomické nebo ekonomické tlaky. A to jsou právě ty inzerenci, to je ta inzerce. V podstatě, ne, že by tomu v minulosti bylo jinak, ale ten, kdo zadává inzerci do médií,
v České republice v podstatě máme, na rozdíl třeba od Spojených států, máme i veřejnoprávní média, ale jak víte, tak i veřejnoprávní média pořád částečně žijí takzvaně z reklamy a samozřejmě jsou vůči inzerentům vstřícná. Těch případů, kdy inzerent může výrazně ovlivňovat výsledný mediální výstup, není příliš mnoho. Řekl bych těch učebnicových příkladů, ale zaplať mám za ně, jsou. Klasickým příkladem je třeba v blahé paměti ředitel Saska Aleš Hušák, a co bylo nejskandálnější, je, že on, ne, myslím, jeho jednání jako samo o sobě skandální nebylo, protože on byl inzerentem a v podstatě ve vztahu České televizi říkal, podívejte, my vám tady dáváme desítky milionů korun ročně a o nás takhle špatně mluvíte. Jednalo se o výstavbu tehdejší Saska Arény. Já jsem za ten příklad rád, který se dostal jaksi na veřejnost, protože je to důkazem toho, že tyto ekonomické vlivy tlaky ze strany inzerentů skutečně existují. Dalším, řekl bych zase dneska učebnicovým příkladem toho, že inzerent má poměrně velkou moc nad tím, co redakce produkují, co tedy píší a jak referují o společenské realitě, příklad deníku Právo, a jestli to 2-3 roky, kdy sám, a teď mi možná pomůžete, pan Porybný je vlastníkem a současně šéfredaktorem, jak on to tam má? Spoluvlastníkem. Spoluvlastníkem. Takže bylo výjimečně, co v podstatě ve sloupku po dlouhé době se osvětlil jeho příspěvek a v podstatě nějakým způsobem tam glosoval, že se on osobně a Právo jako redakce osvětlil pod tlakem. Mělo se jednat o to, že lidé z okolí tehdejšího premiéra údajně lidé z okolí tehdejšího premiéra v podstatě mu dali dobrou radu, to je takový ten lobbying, dobrá rada, že teda až se změní politická situace po volbách, tak je možné, že Právo přijde o inzerenty z řad podniků se státní účastí, takže to je další výraz toho, že skutečně takové tlaky tady jsou a pokud dobře sledujete prostředí kolem sebe, tak vidíte, že skutečně redakce, je to poměrně zřetelné, zejména u těch médií, titulů, které nemají dobrou ekonomickou situaci. Zase nechci záměrně, a nebudu jmenovat, které tituly třeba tištěné na tom nejsou příliš dobře, a tudíž se také, jak si podvolují těm tlakům, vidíte to na výběru článků, rozhovorech s osobnostmi, či pseudoosobnostmi, s lidmi, kteří v podstatě skoro nikdo z nás nezná, najednou se ocitnou v sobotní příloze. Můžeme samozřejmě spekulovat, proč se tam ocitli, já se domnívám, že to právě proto, že tam je nějaká třeba vazba, něco za něco. Bohužel někdy je to příliš zřetelné. No já jsem tady na začátku mluvil o té propagandě, či chcete-li public relations. Má se za to, že až 80% veškeré mediální produkce, tedy toho, co nám nějakým způsobem média sdělují, pochází takzvaně ze zdrojů public relations. Jsou dokonce situace, že někdy je to víc než 80%. Štěpán Kotrba, který teďka odběhl, říká, že snad jedině předpověď počasí nemůže být nějakým způsobem ovlivněná. Já si ze strany říkám, možná i předpověď počasí může být nějakým způsobem. Dneska bych se skutečně nedíval ani tomu. Takže skutečně ty zdroje public relations jsou poměrně důležité pro ovlivňování těch vlastních redakčních výstupů. Zase velmi snadné to, když listujete denním tiskem, já v době, kdy jsem už nedělal v médiích, ale dělal jsem pro různé organizace právě v oblasti public relations, tak jsem znal některé vazby a když jsem listoval ústředním titulem, který vychází v České republice, jak jsem říkal, tenhle je zaplacený a tak dále. To jsem znal jenom kousíček. Nechci to vložně zkazovat, ale skutečně i, řekl bych, zdroje akademické se vyjadří o tom, že 60, 40 až 70% mediálního obsahu zpravodajského, publicistického primárně pochází ze zdrojů public relations. Je to celkem pochopitelné, protože zdrojem PR je třeba i Úřad vlády České republiky, tiskový odbor ministerstva obrany, dopravy a tak dále. Tiskový odbor nebo odbor dneska public relations, Škody auto a tak dále. Takže v podstatě zdroje public relations skrze masová média ovlivňují naše mínění, formují náš souhlas. Média pro mě nejsou ničím jiným než ústředním komunikačním kanálem, skrze který nás oslovují, skrze který nás ovlivňují a skrze který se snaží získat souhlas. Co je to ten souhlas? Ano, koupím si vaše zboží, koupím si vaše auto, budu vás volit ve volbách, ano, budu souhlasit s neokoloniální válkou, ano, budu mlčet, když budete mlátit mého kamaráda. To je všechno výraz souhlasu. Proč budu mlčet? No, protože mám strach a
My se k těm některým kategoriím spojeným s fungováním masových médií, ovlivňování mínění záhy dostaneme. Takže tyto základní, zdůrazňuji to slovo základní, vlivy do značné míry spolurozhodují o tom, co se k nám dostane, jakým způsobem je ta společenská realita či mediální realita prezentována publiku. Jsou nějaké otázky k tomu, co tady zaznělo v těch základních parametrech? Něco, o čem byste se chtěli podělit, co vám tady možná chybělo? Já bych měl dotaz, mě tam chybělo, říkalo se v 90. letech, že ten majitel vůbec je jedno, komu patří ta média, jestli to je cizinec nebo není, že nezasahuje do chodu redakce, že to jsou západní standardy. To je PR. V podstatě já to taky slýchám dokonce i nyní, ale to je spíš takové zbožné přání. No, kdyby byste byl majitel, měl jste možnost ovlivňovat skrze vlastnictví nějakého média třeba veřejnou debatu v oblasti svého ekonomického nebo politického zájmu, tak byste se zdráhal to udělat? Ne. Ne. Takže já myslím, že není co řešit. To je opravdu jenom taková ukolébavka 90. let, kterou už dneska opravdu skoro nikdo nevěří. Což je problém současné elity, protože oni už se nesnaží ani získat náš souhlas. Oni už to válcují. To je obrovský problém. Oni zcela rezignovali na to, čemu se říká vztahy s veřejností, public relations. A samozřejmě následky na sebe, domnívám se, nenechají dlouho čekat, i když všichni říkáme, že to trvá dlouho a nic se neděje. Já si myslím, že tak jako přichází den po noci, tak i nějaká zásadní změna prostě přijít musí, protože i z hlediska mé branže, to znamená ovlivňování mění, komunikace s veřejností, public relations, jakákoliv rezignace na vztahy s veřejností je škodlivá i pro tu, řekněme, promiňte mi ten termín, politickou elitu, nebo to, čemu se říká politická elita. Vy asi víte, pokud sledujete společenské dění, tak třeba vláda premiéra Topolánka se zpočátku pokoušela komunikovat v otázce radaru, dokonce na to najala za 15, respektive 20, až 20 údajně milionů oficiálně jednu z největších PR agentur v České republice, takže ta snaha tam byla. Když se to nedařilo, stále 70% lidí odmítalo radar, tak vláda rezignovala na komunikaci a v podstatě ta politika, nejenom rezignace, ale řekl bych ignorace veřejnosti, je stále přítomná, ta situace se nezlepšuje, naopak se zásadním způsobem zhoršuje. Tak, já bych tady jenom velmi stručně předestřel, jak můžeme nahlížet na funkci médií v současné společnosti a co pro nás možná bude nejzajímavější. Faktem je, že média, když odložíme ty ideologické perspektivy, zprostředkovávají informace ze světa kolem nás. Zprostředkovávají informace ze světa, kterému nerozumíme nebo který nějakým způsobem nemůžeme fyzicky dosáhnout. Takže jestliže jsme nebyli na Špicberkách, tak jakákoliv reportáž z oblasti Špicberských ostrovů je vítaná. A moje perspektiva severu vzniká právě na základě referování toho konkrétního média, té konkrétní redakce, očí toho redaktora, který na Špicberkách byl. Stejně tak je radná fyzika. Nerozumím, věří tomu, co mi v té zjednodušené podobě říká redaktor či editor, komentátor. Média slouží také k tomu, čemu se říká udržování statu quo, platnosti dané ideologie, neměnnosti společenského řádu. Tohle je věc, která je zcela evidentní, která je si nespochybnitelná, o které se ovšem příliš nemluví. Jakkoliv i tato kategorie součástí výuky třeba na vysokých školách, zejména humanitního zaměření. To znamená, že se o tom ví, pokud si koupíte učebnice, tak to jsou kategorie, které jsou zmiňovány. Tahle ta perspektiva médií jako nástroje hegemonie, mocenské hegemonie, pochází z perspektiv takových autorů jako Antonio Gramsci, zástupci frankfurtské školy, takže asi tušíte, jaké kritické mozky se této perspektivě médií staví. Proto je velmi zajímavé sledovat, jak lidé mluví o tom, že média už nejsou hlídacím psem demokracie. Já se domnívám, že oni, novináři či média, hlídací psi demokracie, to je taková liberální fráze, která se tady traduje přibližně od dob Velké francouzské revoluce, kdy média v podstatě pomáhala šířit novou ideologii, nové elity, to znamená buržoazie. Je zajímavý, že skutečně ten hlídací pes
se tak statečně drží a spousta lidí, kterých si vážím a o jejich občanské angažovanosti ani statečnosti vůbec nepochybuji, věří tomu, že média jsou hlídacím psem demokracie. Za sebe můžu říci, já mám poměrně často zastávám subjektivní přístup, jak se k ním hlásím, protože já tvrdím, že objektivita neexistuje. Za sebe můžu říci, že nevěřím tomu, že média jsou hlídacím psem demokracie. I na základě toho, co jsem říkal, ať už ideologických perspektiv jednotlivých představitelů médií, novinářů, nebo médií právě jako jaksi nástrojů v rukou mocenské elity. Takže ta jedna perspektiva je, že ne, v žádném případě média nikdy nebyly hlídacím psy, naopak jsou nástrojem v rukou elity pro formování souhlasu. No samozřejmě média také jsou dobrým biznesem. To je možná ta odpověď taky částečně na to, že když jsem vlastník, tak skutečně je možné, že tu televizi nevlastním, protože by skrze ní chtěl nějakým způsobem dělat své podnikání, nějaký marketing nebo vytvářet nějaké příznivé obchodní či podnikatelské prostředí, ale prostě na tom dobře vydělávám. A faktem je, že a stává se to v České republice, že v podstatě některé třeba nakladatelství, mainstreamová nakladatelství vydávají třeba i knihy, které jsou docela protisystémové, ale dobře vydělávají, takže říká se, že jedinou ideologií Hollywoodu jsou peníze. A faktem je, že třeba americká produkce, když vydám některé filmy, na nich málo, tak jsou jenom vynikající, ale oni jsou zcela protisystémové, ale oni jsou tak strašně populární, levné a vydávají takové peníze, že není důvod je neprodukovat. Možná bych odkázal právě na už zmíněného Antonia Gramsciho, který říkal, že všechny tyhle ty výstupy samé o sobě nejsou způsobilé zpochybnit a nějakým způsobem ohrozit ten systém. Naopak, oni mu dávají zdání důvěryhodnosti. My jsme velmi pluralitní. U nás můžete kritizovat mocenskou elitu a nic se vám nestane. Je to tak? A to souvisí s charakterem toho publika. Protože má se za to, že optimisticky říkám, že 20% populace je schopno formovat to, čemu se říká kontraelita. To jsou ti, kteří přemýšlí nad rámec oficiální debaty, kteří jsou angažovaní a když jde do druhého, kteří si slušně, tak neutečou. Těch lidí se obáváme poměrně málo. Každé skupině, každé společnosti. No a proto možná se zdá, že ta změna jakákoliv je nemožná. To je poslední filozofická spekulace na tohleto téma, které samozřejmě se souvisí s mediální reprezentací reality. Já jsem, tak jako možná někteří z vás viděl, velmi báječné video, které bylo nedávno zveřejněno, byť pochází z roku 1996, a mluvil tam František Ringo Čech. Byl hodně sprostý, mě to teda vůbec nevadilo, mě to přišlo velmi výstižné. A on říkal, já nevěřím na vítězství. Já věřím ale, že vždycky někdo musí tlačit na druhou stranu těch vrat, aby to nějakým způsobem vykompenzoval. Mně se ten jeho výrok zdá zcela báječný a velmi jak si mi odpovídá na spoustu otázek a možná i v rámci celé mé vlastní angažovanosti já také nevěřím na vítězství. Já si myslím, že je to vždycky o vyrovnání dobrá a zla a absolutní vítězství neexistuje, protože jak všichni víme z historie, vždycky se to nějakým způsobem nebo často se to vezle obrátí, ale zpátky k médiím. Já jsem tady mluvil o hlídacím psu demokracie. Tomu se v teorii mediální komunikace, masové komunikace mediálních studií říká takzvaný liberální model, nebo model konkurence. V podstatě, jak jsem tady předestřel, v době francouzské revoluce, kdy nová elita potřebovala převálcovat feudální uspořádání společnosti, feudální elity, tak skutečně používala masová média k jaksi hlásání nových ideí, nové ideologie, onoho známého volnost, rovnost, bratrství, jak říkal Karl Marx, ale ta rovnost platí jenom pro ty, kteří na to mají prostředky, kteří je mohou svobodně volně nabývat. A faktem je, že když se bavíme o francouzské revoluci 1789, říkám to dobře, tak volnost, rovnost, bratrství, no jak to bylo s tou rovností třeba ve Francii? Trvalo to hodně dlouho, až ve Francii zavedli všeobecné volební právo. V Rakousku-Hersku to trvalo ještě déle, 1907, že jo? Takže něco jiného je 1907. Něco jiného je hlásat ideologii rovnosti a něco jiného i praktikovat aspoň v těch základních parametrech viz všeobecné volební právo. A to ještě nemluvím o všeobecném volebním právu žen.
které v podstatě většina žen v tom rozvinutém světě získala až po první světové válce. Nicméně, když se řekne liberální přístup, ono slovo liberální je docela problematické, protože každý si pod tím představuje něco úplně jiného, celkem pochopitelně, tak je to právě ten novinář jako hlídací pes demokracie. No a pak Gramsci, frankfurtská škola, to je model hegemonie, či kritický. A jestliže v liberálním pojetí jsou novináři, oni hlídací psi demokracie, tak v rámci toho kritického přístupu jsou to takzvaní moderní kněží. To znamená, že veřejnosti prostředkovávají jenom určitou část reality, řekl bych, si hodnot. A naopak slouží mocenské elitě k prosazování jejich zájmů. Problematikou mocenské elity, to je samozřejmě kategorie sama pro sebe, Jan Keller mluví o velmi populární termín diskrétní elitě, někteří autoři třeba používají termín zámecká elita, v podstatě myslím, že termín diskrétní je docela výstižný, protože ta skutečná mocenská elita, to nejsou naši, nebo nejenom naši, to nejsou ani globální politici, ale to jsou lidé, kteří stojí v pozadí, kteří skutečně řídí naše osudy s naším souhlasem skrze, mimo jiné také skrze kontrolu komunikace, zejména masmediální komunikace, skrze vytváření obrazu světa, skrze ovlivňování našeho mínění. Těch příkladů, kdy v podstatě média nějakým způsobem, ať už více či méně úspěšně formují náš souhlas, je spoustu. Když si jenom vezmeme dneska už ukončenou, to je docela zajímavý moment a můžeme to velmi podrobně studovat, ukončenou válku v Iráku, 2003, až byla ukončená válka, byla v okamžiku, kdy Američané se stáli, což je zase jenom několik týdnů. Takže můžeme sledovat ta schémata. Já jsem tady zmínil Jugoslávii, totéž. Klasický model, Hitler. On je jako Hitler. Kdo? Saddam, Miloševič, Ahmadinejad, na to slyšíme, nebo tak já si myslím, že vy na to neslyšíte, ale v podstatě spousta lidí na tenhle jednoduchý konstrukt slyší. Domnívám se, že trošičku problém je, že se to opakuje, že tak se říká jako přes kopírák. A jako propagandista si myslím, že to může přestat fungovat, což je ten problém té současné elity, která není schopna přinášet nějaké nové podněty, která nedokáže pracovat s publikem a nějakým způsobem ho zpracovávat, manipulovat. V rámci těch základních přístupů k funkci masových médií v současné společnosti, jak je to ten model pluralitní či liberální nebo hegemonie, je tady ještě jeden přístup, který je, řekl bych, který je zprostředkován českému publiku, a to je model, takzvaný model chaotického toku Briana McNaira. Brian McNair je skotský sociolog médií a on v podstatě říká, budu citovat, média, masová média jsou pomyslným kolbištěm konkurenčního ideologického boje, kde vládnoucí elity musí soutěžit o přízeň příjemců mediálního obsahu s dalšími skupinami, které nutně nemají ekonomické zdroje, ale disponují potřebným know-how. Co to znamená? Příklad, v podstatě, když ekologický aktivista nebo skupina ekologických aktivistů či jiných aktivistů vyšplhá na střechu úřadu vlády, vyvisí tam transparent, tak je v podstatě schopna získat poměrně velkou mediální pozornost, možná větší než třeba tisková konference předsedy vlády k dohodě s Bangladeši. Nicméně já jsem toho názoru, že ta mocenská elita, na rozdíl od těch různých skupin, které mají to know-how, které ovládají taktiku a strategii public relations, může s publikem pracovat koncepčně a dlouhodobě. Množství mediálních obsahů, které my jsme nuceni každý den zpracovávat, často vede celkem pochopitelně k našemu přehlcení. Takže to, co se stalo před týdnem, prostě my jsme schopni nejenom vstřebat, ale v podstatě už s tím nepracujeme. Ty další podněty to nějakým způsobem velmi rychle zahladí. Vemte si třeba hodně medializovaný pohřeb Václava Havla. Tak je to dlouho. A v podstatě to událo se nějakým způsobem skončilo, vrcholí a pokračujeme dál, jako kdyby se nic takového nestalo. Nebo máte pocit, že nějakým způsobem nejenom média, ale to vědomí, ti povědomí o osobě bývalého prezidenta Václava Havla tady je stále nějak přítomné? Dobře, ale máte skutečně pocit, že je to stále přítomné s námi, nebo že opravdu ta událost mediálně jaksi byla ukončená a pokračujeme dál?
Jsem si téměř, že většina účastníků ten pocit nemá, z pochopitelných důvodů. Já bych chtěl říct, že to žije pořád. Dneska jsem zrovna dostal mail, který říká, když nazveme ruzeňské letiště jménem Václava Havla, takže bychom měli nazvat Strahovský tunel jménem Václava Klause. Takže v lidech to pořád jak se ještě se stěhuje. Občas ty témata dobře, tak to jsou. Je možné, že to žije. Fakt, já jsem tady na sebe píš jako napsal. Jo, ale to já jsem tady totiž na sebe neprozadil jednu důležitou věc. Jo. Já jsem možná myslel, že to prozadím už úplně na konci. Já si říkám mediální ekolog, mediální, myslím si, že jsem mediální publicista, považuji se za mediálního lektora. Já to nepovažuji jako problém, ale já se na zpravodajství českých médií nedívám, já ho nesleduji. Tím chci říci, že to neznamená, že bych nevěděl, co se děje. Jsem duševně zdravý. Ale je to skutečně, je to otázka duševního zdraví, je to ta mediální ekologie, že člověk si má dopřávat pouze kolik informací, kolik bezpečně stráví. Takže já jsem, jestliže jsem se svého času díval na zpravodajství České televize večer jednou týdně, a na Novou jsem dokázal i dvakrát a třikrát, protože Nova to není zpravodajství, to je zábava. Tak já už jsem to odstřihl, bylo to asi v září. V září jsem skončil a dělám to poměrně dobře. Cítím se velmi dobře. Tím nechci říct, že bych neviděl, co se děje, ale sami víte, že ty informace jsou stále stejné. Že když chcete na internetu Mladou frontu, tak to tež se dozvíte v České televize, akorát možná s jiným obrazem. Když je něco důležitého, tak si to stejně dozvíte od svých přátel, kteří vám to přepočtou a to video si na internetu pustíte. Takže já jsem zcela záměrně úspěšně rezignoval, možná to takové odpověď, co s českými médii, na sledování toho českého nebo národního, a nejenom národního mainstreamu, já už se nedívám ani na BBC, natož na CNN. Občas, a zase nechci nikoho urazit nebo nechci být nepochopen, ale občas se dívám na televizní kanál, což je z hlediska propagandy velmi zajímavý kanál, a to je Russia Today. Je to vládní prokremelský kanál, který pratí Kreml. A pokud máte třeba ty smartphony, tak Russia Today má dokonce samozřejmě aplikaci pro smartphony. A co je zajímavé, oni mají rubriku United States, Spojené státy. Takže oni ani neskrývají, že skutečně je to něco, čemu se říká counterpropaganda, tedy protipropaganda. A je to velmi zajímavá perspektiva. Samozřejmě třeba to vnímat z hlediska Kremlu. Ale je velmi zajímavé srovnávat, a to mě ještě baví teda, na to se občas rád dívám, že to bude to v angličtině, oni jsou to rodilí mluvčí, jsou Američané, kteří si Rusové pozvali do Moskvy, že jsou černoši, různě mluví, jsou to rodilí mluvčí, a když se takhle někdy na tu televizi díváte a zapomenete, že je to Russia Today, nebo se domnívat, je to CNN, si říkáte, sakra, ta CNN se strašně změnila, to je úplně jiný přístup, mě jste fascinován, co se stalo, a pak jsem si, aha, to je to vlastně Russia Today, takže ten pravý opak. Takže z hlediska, nechci říct jakési vyváženosti, ale z hlediska jiné perspektivy je to třeba pro mě osobně velmi zajímavé. Ale zase jenom občas, času příliš není, ale je to něco, co má jistou jinou hodnotu. My jsme od toho zahraničního zpravodajství. Asi odpověď znáte, jak si nemůžu si odpustit tu otázku. A čím to, že když se zapnete BBC, CNN, nakonec Russia Today a Českou televizi ze zahraničí, tak vidíte to též a slyšíte to též. Je to tak, ne? Je to víš, Štěpán, já vím. A napadá vás ta odpověď, čím to? Jednotný zdroj. Není? Ne. Obrázky jsou stejné, komentář je podobný. Komentář není podobný. To já se dívám jak na BBC, tak na CNN. Tak na Českou televizi a ty komentáře jsou někdy zcela odlišné. To jsou právě ideologicky zapojené. Dobře, jako fakt, že kvalita komentářů je odlišná, ale pokud bych uplatnil vyloženě kritické měřítko, jako souhlasím s vámi, že... Dokonce když srovnáte CNN International a CNN, který se vysílá v Americe, tak i tam je to velmi odlišné. Komentáře, postoj k Evropě, postoj k válkám, střed generací. Já ta politika je pro mě docela zajímavá. Já byly časy, kdy jsem tvrdil, že je to jiné. Já dneska jsem opravdu, jsem to říct, dobře, dám příklad. Válka v Líbyi. Možná je to jiné, ale jaké jsou výsledky?
Jo? Třeba, anebo další jiný konflikt. Jo? Takže když je to jiné, kvalitnější, lepší, tak to, že ten efekt jak si nenastává. Takže pro mě, ale minimálně obrázky jsou stejné. Jo? Dobře, komentáře jsou hlubší, lepší, propracovanější, kritičtější, jasně, ale obrázky jsou stejné. A ty výchozí informace, často také. Je to proto, jak tady už někdo správně řekl, je to proto, že všichni pracují se stejným zdrojem. Reuters, AFP francouzská, anebo také americká AP. S perspektivou jednoho člověka, zase trošku zjednodušuji jako správný novinář, doufám, že při zachování formální správnosti, z perspektivy jednoho člověka, jednoho pozorovatele, se dozvídám o světě, co se děje v Africe, a dozvídám se to skrze perspektivy, estetické, ideologické perspektivy jednoho člověka. Znáte to z České republiky. Když třeba čtete